Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Míra je bezdomovec a byl hostem druhé polárnické nocovačky, kterou jsem tentokrát pořádal společně s Národním muzeem, Náprstkovým muzeem a se Svazem českých polárníků. Zvu vás ke zhlédnutí i k poslechu na audioplatformách a předem děkuji za každý like i odběr. Kdo byste chtěli podpořit moji tvorbu, pojďte na www.herohero.co/Petr Horký, kde najdete videa bez reklam, s bonusy a tak dále. Dneska jsme se potkali kvůli, já tomu říkám nocovačka, je to taková akce, kdy zvu lidi, kteří si chtějí vyzkoušet nocování v mrazu. A poprvé jsme to dělali na jednom z českých pólů chladu na osadě Jizerka. Měli jsme minus 24 stupňů Celsia a já vlastně roky vyprávím o tom, že když já jdu do poláru, tak to je vlastně legrace, protože já si nachystám věci, naplánuju si dobu, odjedu tam pak funguju sice třeba v minus 30, ale prostě jsem tam jenom po dobu, kdy chci a pak se vrátím zase pěkně domů do vytepleného domova. A roky říkám, že opravdoví polárníci jsou bezdomovci, ale lidi, co žijí na ulici, protože tam si člověk nic nenaplánuje, tam prostě ho musí řešit, tam jako není žádná jiná cesta. A proto jsem hrozně rád, že se povedlo dohodnout, abychom se spotkali spolu, protože ty trávíš na ulici kolik už let? No, tak kolem 20. To je dovednost. Já jsem Petr, ahoj. Ahoj, Míra. Můžeme se takhle spolu povídat? Jo? Chceš říct příjmení nebo nechceš? OK, Míra. Já mám tadyhle sepsané otázky, které vlastně na to fungování na ulici s dovolením koukají tím polárnickým pohledem. A jsou to věci, které mě napadly a na které bych se chtěl zeptat. A když ti přijde cokoliv rozvinout, odbočit, tak pusť se do toho a vyprávěj. Když bych začal vyloženě u těch polárnických dovedností, když člověk chce někde v Praze přespat, kde se dá přespat v teple přes zimu? No, tak jsou tyhle chaty, jako je Naděje a tak. O tom já moc nevím teda, no. Ale když už jsou hodně velký mrazy, tak postaví ten stan na Letní, ale taky jsem tam nikdy nebyl. A kde spáváš? Tak já jsem byl skvot, jsem měl teda před měsícem ho zbourali, no ale jsem takový, no ve vzduchu, dá se říct. To je fajn, ale každý večer musíš někde spát? Jo, to spím, no tak až musíš půjdu, tak půjdu nakrmit kočku na Stříškov a ještě tam zbyla bouda vedle těch trosek, tak tam mám spacák, tak to tam rozbalím klidně. Jo, topíš si nějak? Uděláš oheň nebo něco? Ne, nemám kamna už, no, nemám kamna prostě pár let. Chybí kamna? Ne, zima jenom pocit. Ty reálně dáš celou zimu v Praze, bez toho, že bys měl kamna? Jo, tak ani dveře nemám vlastně. Kvůli kočkám, že jo, aby mohli sáma zpátky. Kolik máš koček? No jednu, ale ona má 4 kočata. Ale to je starost, staráš se o sebe i o ně. Jo. Dobře. Ale to se musí, že jo. Jak se dá dosáhnout toho, aby člověk, jako, já se omlouvám, možná to je blbá otázka, aby fakt nezmrzl. Teploty pod nulou, prostě v tom se dá umřít. No, nevím, asi jo, ale takže pod sebe něco. A dobrý je 2-3 vrstvy spacák a na to ještě deku třeba, nebo se aspoň mikinu natáhnout na nohy, to pomáhá dost. Takže nohy zakrýt, hlava, já jsem plešatej, tak jako odchází teplo? No tak zakryješ, jo. Když máš spacák, tak se do toho zamokláš, ale jako nevidím v tom nějaký nebezpečí. Pár lidí umrzne, ale to si to chtěli, nevím. A nebo to je tím, že jsou opilí? Že jako necítí teploty? Jo, to taky dělá hodně. No. To dělá hodně. No. Když se člověk jako opije, že umře, jako, nebo že zmrzne, necítí okolí? To je fakt, ale nevím, jako, jestli by se to dalo, by se dalo změřit, že když někdo opilí a někdo ne a kdo z nich umrzne. Těžko říct. Kde se dá sehnat spacák, deka? Jo, to se dá na těch Nadějích a tak. Je to trošku papírování, furt čekat na paní sociální, která tam je ráno a pak odpoledne. Ona vám dá kartičku a pak si můžete vzít nějaké oblečení nebo tak. Krade se to? Spacáky? Většinou ne. Že by třeba někdo měl vychytaný prostě právě tu boudu a že by si říkal super, Míra je pryč, tak já mu seberu spacák nebo věci. Takhle jo, když potřebuje zrovna a vidí ho, tak ho veme, ale že by tohle někdo plánoval. a funguje jako na ulici, že jsou skupiny lidí, kdo se spolu baví, nebaví, kdo je nebezpečný, kdo je v pohodě. Jo, to jsou. No. Jak to funguje? Tak většinou, že bydlejí spolu, tak se nějak hlídají, ale... A pak jsou i takový, co využívají těch lidí na ulici, že vědí, že si stěžovat nebude, tak je okrádají nebo mlátějí, no, takové věci. Kdo to je? Co to je za lidi? Jo, tak teďko jednoho zavraždu vlastně, ten chodil mlátit ve spaní lidi. To bylo dost nepříjemný, no. Se zbudit a být krcený páskem, no, někdo nad skuklou na hlavě na vás sedí, tak to je nepříjemný hodí. To je strašné. Jo, ale už ho zavřeli. Takže když člověk chce spát, tak potřebuje najít místo, kde nebude tak velká zima, kde bude závětří, a kde bude jakoby těžko k nalezení. A zároveň, aby to nebylo daleko od lidí, že jo. Být někde úplně hodně daleko v lese, tak tady teda v Praze, že jo, nemyslet někde venku, tak jste bokem, takže jste ještě snadnější cíl, když vás někdo takhle najde, ale není na to recept. Můžete mít smůlu i na hlavním nádraží. Takže co je jakoby nejbezpečnější? Vloženě, to se může stát komukoliv. Je v nějakém městě, něco se podělá, potřebuje strávit noc. Jak je třeba uvažovat? No já jsem vždycky, když jsme někde vypadli z vlaku, tak jsme přišli a ptali jsme se těch bezdomovců, co sedí před těma samoobsluhama, jak vypadá ve městě situace, jsou policajti, kam můžeme zajít, kam ne, radši. To byla taková informace nejlepší pro nás. A funguje tam nějaká kolegiálnost? Já bych se bál, že když se zeptám právě těch chlapíků té samoobsluhy, že mi řeknou, jasně, běž tam a za 2 hodiny mě přijde obrat. Ne, to jsou stejná kategorie. Jsme stejná kategorie, že jo, tak se umíme, poznáme se a tak. Ne, takhle, jako, že by hned na první pohled někdo tohle plánoval, protože dostanete přes hubu, se vyvineš během večera, že jo. To není první, to je napadne. Takhle jednoduchý to je docela. Jsou nějaké jako nebezpečné partičky, ti, co jdou v drogách? Co? Jo, to jsou takový ty puberťáci, kteří si chtějí dokázat předvídat se. Tak na ty, když narazíte, tak to není dobrý. No. Nějací debilové přijdou a prostě chtějí si na vás něco dokázat. Jo. Mladí teda. Většinou mladí, no, protože předvádí se jeden před druhým, že jo. No a to pak mlata velká teda. Mě to úplně jako dostalo tady tohle. Jak to funguje u starších lidí, kteří jsou už roky prostě na ulici, jo. To už se přece všichni mezi sebou znají a vědí asi, kde se kdo pohybuje, jak funguje? No, to bývají dost zahostlí, takový, už chodí jako ke svý samoobsluze, nebo já nevím, kde oni žebrají, nebo co dělají, ale už mají ten svůj okruh a jsou takový většinou zahostlí. No. Hodně lidí, nebo říká se to, četl jsem to, že hodně lidí, co jsou na ulici, že mají nějaký mentální problém, nějakou nemoc, nebo strach ze světa, že prostě mají nějaký problém. Je to tak? Jo, je. Něco tam bude. Každý z nich je trošku blázen, no. Jste blázen? No, asi jo. Protože mám pocit, že ne, že ostatní jsou blázni a já jediný, tak to asi znamená, že jsem blázen já. No nemusí. Já si nedělám legraci, mě to fakt jako zajímá. Bylo to vaše rozhodnutí jít na ulici? Jo, tak vyvíjelo se to. Je to dlouhý, než se člověk rozhodne. Protože ten většinový názor nebo pohled na věc je úplně jiný, takže pro všechny je to... Nebo všeobecně je to braný, to je krach, ztroskotání. No já to tak neberu. Jak to berete? Jak to jde, že jo, mě to baví prostě. Nebo baví. Umím si najít v tom to svý lidi a prostě svoboda. Takže doma vás to štvalo jako mladýho kluka, řekl jste si na tohle kašlu a šel jste na ulici? No jasně. Tak rodina nebyla zrovna ideál. Vlastně, když to tak vemu, tak dětství bylo moje nejhorší období. Teď je to lepší? Jo, teď je to lepší mnohem. Hledám tu svobodu. Jste svým pánem, vlastně si ovládáte svůj život, máte ho v rukou. Svoboda, ale bez ničeho, že jo. To je úplně taková ta holá a základní. Žádný, že mám svobodu, můžu si letět, zajet, kam chci, to ne, ale nemusím nic. No, nemusím nic. Musíte něco jíst, musíte někde spát. A jo, no, tak... to tak je, už se to obstarám, že jo. Tak jo, tak pojďme to obstarání. Jídlo, kde se dá pořídit jídlo? Tak za těma supermarketama to šlo nejlíp, než založili ty potravinové banky, tak to jsme tam, no, chodí se i teďko, že jo, bejvají věci, ale i v obyčejný popelnice je spousta jídla. Někde to lidi opravdu pověsejí. Jako tam, aby si to člověk mohl říct? Aby si mohl říct, tak tam visí psáčku jídlo, já nevím, na Vánoce salát, třeba někdo takhle pověsí, no, to se stává hodně. Mm-hmm. Voda. Jo, to je problém. Tak chodím různě si brát, že jo, na záchody a tohle. Většinou jsou ty nízký umyvadla, takže je to malá flaška. No, člověk, když se pak někde najde ten skval, tak si najde blízký okolí, kde mu vodu natočí v hospodě nebo tak, do kanistru. A funguje, že jsou hospodští, kteří řeknou, jo, v pohodě, pojď, já ti dám vodu, nebo prostě, no, že se takhle člověk domluví? Jo, dá se domluvit. No. Samozřejmě jsou taky takový, který vejdete a nepustí vás na záchod. Jo. Taky to bývá. Jak se chovají lidi na ulici k vám všem? Znám lidi, kteří jako říkají, to jsou ti, co se jim nechce makat, to je, se s ním nebudu bavit, ale jsou zase lidi, kteří řeknou, tyjo, ti to mají těžký, jo, tak se jim snažím pomoct třeba. Jak to funguje? Jaký je váš pohled? Na mě většinou jsou, já se dostanu do kontaktu s těma milejma. Mm-hmm. Tam ty, já nevím, možná mají strach, nebo že bych se nejel, že bych jim mohl něco udělat, nevím, bojí se mě, tak si to radši nechají až na doma, to nadávání, ale... A bojí se lidi, bojí se? Těžko říct, jestli to je strach, nebo jestli se vás štítějí. My jsme bydleli na Národní třídě nějakou dobu a tam je partička lidí, kteří tam prostě tráví dny, bývají tam. A stávalo se mi, že třeba někdo přišel a říkal jako, nemáš nějaký peníze, dej mi peníze. A já jsem říkal, peníze nedám, ale pojďme koupit jídlo. A část lidí řekla jako, tak to na to kašlu. A někteří řekli, no to bylo super. A šli jsme tam pekařství je za rohem, tak jsme nové nakoupili prostě jídlo. Co je lepší? Co dává smysl? Dát peníze, koupit jídlo. Nebo jak vůbec vstoupit do toho kontaktu zase, když prostě kdokoliv půjde po ulici, přijde k němu bezdomovec, tak jaký je nejlepší ten kontakt zase jako z naší strany? No tak to jídlo není špatný. No. Možná to byl někdo, kdo chodí se najíst na naději a pak si chce koupit krabicák. Mm-hmm. Takže ten o to nemá zájem. Možná ani nebyl na ulici. To jsou taky takový, že jsou doma, jim platí maminka byt někde na sídlišti a žil jako za dobrodružstvím, jako na ulici? No, jenom se tak podívat, protože maminka mu zaplatí byt, ale jídlo mu má, ale cigára a chlast mu neplatí, že jo. Takže kvůli tomu vyrazí ven, taky jsou takový. Řeší se žebrání, že to je důstojný nebo nedůstojný jako žebra? Mezi náma jako ne, ale tak každý žebrá jinak, no. Já bych asi neklečel, se mi nelíbí. Štěňáckem někde chodit. Já musím... Ale vybrali jsme taky už za komoušů. Vždycky jsme něco vymysleli, hrál jsem na flétnu, kámoš vybíral a to na ní neumím, jo, takže... Takže to bylo, co se dalo prostě. Tak, takový mariači teror. Tak to jste z toho sami měli srandu, ne? No samozřejmě, musíte se bavit, pak ty lidi vidí, že se bavíte. Někdo to dělá na dojmutí, někdo prostě na pobavení. No. Musím říct, že když jdu po ulici a vidím někoho, jak fakt klečí, skrčenej, pak jdu za hodinu zpátky a on tam pořád klečí, tak si říkám... Si už zaslouží, no, něco. No ne, jako říkám si, to je strašný, to musí jako bolet, je to strašně ponížený, je mi z toho úzko a říkám si, co člověka vede k tomu, aby prostě na ulici hodinu klečel takhle zkroucenej. Co to je za lidi? Jaký k tomu mají motiv? Bavili jste se někdy třeba spolu, jak to kdo bere? Já jsem znal Maďary z Říma, ty klečeli taky a ty měli ceduli, vyprego, fáme, prosím, mám hlad, ale ty klečeli zpříma a koukali se jako na ty lidi. Tak to mi přišlo takový jako trošku hrdější, no. Můj pohled je, že vlastně důstojnost pro obě strany, i pro toho, kdo žebrá, i pro mě, který jde kolem, je zachována, když ten člověk něco dělá. Píská na flétnu, i když neumí. Přesně. Hraje na kytaru, já nevím, žongluje s něčím. OK, to je vlastně práce. A nebo si o to umí říct. A co znamená umět si říct? To je právě to těžké, to je, když k vám přijde někdo a můžu se na něco zeptat, no, tak už tohle mě zdržuje. A někdo přijde a mistře, neměl byste jdeme do nákupu 2 koruny. Bez takových zbytečných dojímacích keců, no, to je lepší. A to uměl můj kámoč, to byl mistr somráků. No, jo. Kolik se dá vysomorovat? Byl takový film pro pamětníky, který byl, Hugo Haas možná hrál toho člověka, že jako je žebrák na ulici, ale přitom má činžovní domy. Že jako vyžebrá obrovský peníze. Jo. Kolik se dá vyžebrat? Tak já jsem to nikdy moc tak neměl. Od 5 kilo jsem dostal možná, ale znal jsem, nebo ta Mařena, to byla žebračka, chodila taky z centru, ale to už je pár let, tak tam měla asi 8 000 za hodinu. Jo. A kolik hodin žebrala? Já, jestli byla jenom tu hodinu, ale... Ne, jako, to si myslím, teď i tady jako, kdo přišel jako na tu dnešní nocovačku, takže každý si počítá 8 000 za hodinu, 8 hodin denně, kdyby 10 dnů v měsíci, tak je v balíku. Musíte chytit tu správnou hodinu. Jo, že se jako někdy povede těch 8 000 získat. Tohle bylo před Vánocema nějak a stará babka, že jo, že dá někde klečí, tak to dojme víc lidí asi, ale... To si pamatuju, jako, že jsem dělal tomu, ale jako, nemám přehled, oni se moc nechlubějí. Co s tím pak dělají, když mají tolik peněz najednou? Tak Mařena spadla z barový židle a bylo, jako, nevím, ne, neumřela. Bylo úplně ale opila se na kalkaši. Na kalkaši, no. Ale nevím, co s tím dělají. Já jsem se třeba, jestli někdo pak řekne, hele, dneska mám šťastný den, bude mejdan. Nakoupí něco a prostě podělí se. To moc takových velkorysých není. Ne. To mě to taky dost, že ty lidi jsou... Každý se stará sám o sebe, hlídá si to spolu. Jenom. Bych chtěl održít ho, ale sám bych nic nerad či nedával. Není pospolitost, není tam parťáctví nějaký? Jo, bývá, ale to je taky... No, mý parťáci mrtví všichni umřeli. A já to beru jako zradu. To, že umřeli. Jo. Kurňa, má tady být se mnou, sakra, kde je? Jo, mohl jít k tomu doktorovi dřív. Co se jim stalo? Na co umřel? Já nevím. To něco ledviny mělo, to vím. Já mu říkám, pátek si přišel, bylo ti zlé, je neděle, spal si celý den a je ti furt stejně, tak to už jako... A teď měl podmínky, jak ho dostat do nemocnice, že musí někdo odvízt a takový, no. A díky tomu ho vlastně pak, když se pohádal, nemohl najít žílu, kartičku neměl, občanku, tak ho zase naložili do toho auta a poslali. Já jsem měl zavolat sanitku, aby ho odvezla a do už ho pak zpátky nedají. No, že jsem přistoupil na ty jeho podmínky a kde to dopadlo. Tak byl z nemocnice a za týden. A ten den se mu zrovna udělal dobře. Nezvláštní. Padla hlava mrtvý. A to mi dlužil litr. Dvojitá zrada. Jo. Myslíte na něho? Vzpomínáte na něho? Jo, jasně, že jo. To byl parťák, kámoš. Kámoš. A je zvláštní, že pokaždý, on to byl poslední víkend prázdnin, tak já něco najdu takového zajímavého. To beru jako, že mi to poslal. Našel 4 000 třeba, když... Druhý rok nějaký náhrdelník s zubem medvěda nebo čeho, takový. Malká trochu mystika. No, věříte na něco, nějaký síly, energie, že no, lidi samozřejmě, prostě... samozřejmě. A jak to funguje podle vás? No, přijímám si takových věcí, které se opakují a pak u nich přijde nějaký následek, že? Třeba? No, já jsem jednu... Taková čarodějnice to byla. A pokaždý, když jsem ji potkal, tak jsem se mohl otočit na patě a jít domů si lehnout, protože ten den se už mi nic nepovedlo. Jo, a bylo to tak? To, asi jo, protože jsem se bál jí potkat někde. Nakonec jsem se s ní nějakou udobřil, aby zrušila snad kletbu. A to, že jste se spolu pobavili, nebo že jste si sám řekl, ne, už to bude dobrý, už to nebudu tak brát? Ne, myslím, že jsem s ní se... Prostě bylo takový znamení, no. Jak poznat nebezpečného člověka? Já myslím, že umíte číst v lidech, že hromadu věcí jo, jako poznáte. To je vycítit, to je vycítit. Je moc naléhavé, když se vědím, spíš vyslýchá, než se baví, že jo. Tlačí na pilu. Já některý lidi znám 20 let, potkávám na ulici, ale než jsem je nikdy nepozdravil, protože vím, to je průser. Pozdravíte, zítra už víte, jak se jmenuje jeho ségra, pak třetí den, pak už chce něco a to je průser. Jak se zbavit člověka, který je neústupný? Tady furt přichází, furt něco chce. No, to musíte vyzmizet od něj, nechodit na ty místa. Umět být sám, že jo. To ne, že prostě chodit do charity a sedět tam, dokud nezavřou. A... To ne, no, já jsem individualista. Já jsem ji přemýšlel, zase vím party, jo, pak se ptám, zajímá mě to, že jsem si říkal, kdybych žil na ulici, tak vlastně se budu, pak to jsou řečičky, omlouvám se za to, tak si myslím, že bych asi chtěl si nějak postavit svůj život, abych neměl ten život jako tempovaný, tam se bude dávat polívka, tam mě nechají přespat, abych nebyl jakoby furt závislej na tom, co se kde stane. Ale možná fakt to jsou keci, možná jsem úplně mimo místo. Ne, to je o tom, to pak to vlastně vás drží ve střehu a jdete někam, tam se vyvíjíte. Ale když to máte takhle, že chodíte do charity a prostě program, jak, já nevím, no, domově důchodců, jídlo, sem půjdu na polívku, to musím stihnout do 12 na dopin, protože do 12 dávají polívku zadarmo, no a pak pojedu tamhle a tamhle, no, tak to je program. A ty samý lidi a ty samý keci. Což zase na druhou stranu někdy musí být situace, kdy člověk si naopak řekne, tyjo, tak teďka musím fakt tamhle na jídlo, tamhle se zahřát, tamhle, protože je mě blbě, nebo z velká zima, nebo i něco je špatně. Jo, ale mají program, že jo. Kdyby, vlastně to je stejně, když někdo chodí přes někam na píchačky a... To je vlastně podobný. No je, no. A pak je, dělá to jenom proto, aby zalepil zase na měsíc bydlení. A to je fakt ale podobný vlastně. Je to hodně podobný, no. A nebo si člověk, že jo, až na to, stane si, kdy chce a nemá z toho špatný svědomí. No a něco si vymyslí, že chytat ryby nebo... Tak se fláká. Jak proflákat den? Není to nuda, to je přece jako pitomí, ne? Ne, už se nenudím. To asi proflákat den. Vstát v 7, 8 a zametat, to umí každý, ale vlálet se do 11 prostě. A nemít z toho výčetky, to jsou mistři. To si myslím, že by taky uměl každý, aspoň nějakou dobu. Do 11 se vále. Ale pak přijde přece nějaký, jako, to musíte mít, že chcete něco zažít, něco vidět, někoho potkat, něco, aby si dělal, ne? No jo, ale tak, že jste bez peněz, tak chodit po známých, to takový... co zase chce, nebo co by mohl chtít. Necítíte se jako partner rovnocenný. No. Tak si musíte najít nějakou zábavu, kde si vystačíte. No. Co to třeba je? Ty ryby, třeba jsem říkal. Nebo ono taky práce okolo, že si potřebujete vyprát. Tak musíte nejdřív se na pračku, pak to tam nějak dovíst. A to je logistika a plánování. Kam se dá jít vyprat? Byli tady na těch ulicích, no. Já to vozím občas k sekře. A nebo jsem to nadspal někomu, jo. To taky nejde furt. A že třeba normálně i může být, že někdo prostě bydlí někde a řekne, poslyšte, nechcete vyprat, dejte mě věci, já vám to za 2 hodiny přinesu? Děje se to třeba? Moc ne. Protože ty věci máte někde jinde, že jo, to nemáte na ulici. No, takový, nevím, no. Tohle jsem neskoušel. Jak fungují policajti? To už se taky asi znáte, ne? Jako, jo, známe. Jako policajti, že jo? No, co to znamená? Tak, když jsem bydlel Holečkový, tam na konci, jak byla ta antikva, tak tam byli každý večer. A jednou mi říkal policajt, mě takhle kontroloval někdy v noci, že mě zná, říkal. Já znám z Holečkový, že jo? Jak se vám líbilo, když tam jezdili tenkrát kolegové, rozkopávali vám věci, čura do postelí. A no, tak to se nelíbí nikomu, že jo. A on říká, příště zavolejte 158. Takovýhle dobytek mezi náma nemá co dělat. To je dobrý. A už vidím, jak mám 158. Tomu věřím, ale že mně přijde jako důležitý, že teda jsou policajti, kteří jsou stejný svině jako kdokoliv jiný, přijdou si prostě spravit sebevědomí a pak bych čekal, ale že teda budou policajti, kteří jsou soudní, kteří řeknou, jasně, známe se, vím, že neděláte problémy, vím, že je to OK, tak jenom prosím vás, já nevím, stěžoval si někdo, děláte rámus, tak neřvěte. Nebo, že tam bude i nějaká kolegialita, dá se to říct? Oni tak pojďte s náma ven, my se vás zapíšeme. Když odejdem, tak se vraťte. Jo, že jsou soudní, že prostě... Jo, že už tam nepojedu, ale že prostě sousedí třeba volali, nebo tak kontrolovali. To jsou základní vojenský řády, že jo. Protože jako beru, že pokud tam nějaká parta se ožere, dělá zlé, křičí na lidi, fajn, policie je od toho, aby přijela a udělala pořádek. Ale pokud to jsou lidi, kteří v klidu prostě spí... No, nebo prostě... v cizím baráku, že jo. Může na vás něco spadnout, takový ty blbosti okolo, tak to tam furt je. No, tak může na vás něco spadnout. No, kolikrát jich spadlo, že jo. To vím, že tak se dá i umřít, jakoby. No, to já taky vím, ale... Naštěstí se to nestalo ještě. No prostě policajti jsou policajti, no. Co si myslíte o lidech obecně? Jsou lidi svině, nebo jsou lidi spíš jako většinou hodní? Jak koukáte na lidi? Asi jako verich, to člověk je dobrý, ale lidi jsou svině. Jo, ten dáv a takový ty předsudky. Stačí, v té komunitě stačí jeden, který nepřeje. A nemusí být přímo nepřítel. On to umí tak pobízet, že pak se prostě stanete nenáviděným, když někdo chce. A pár takových je čarodějnic znám. Jako. Jak se kouká na krádež mezi lidma, co jsou na ulici? Bere se, že jako krádež je svinstvo, nebo se bere chytrej, šikovnej, ukradl si? Jak se to bere? No, když ukradou vás, tak je to svinstvo, že jo? No. Tohle se to nebere, no. Ale jako chodí krás do těch obchodů a tohle. Říkají tomu, jdu dělat peníze, nebo jdu dělat prachy. A je to, že na to třeba jiní koukají a říkají, já jsem na ulici, ale já bych nekradl, nebo protože to je nějaká prestižní věc, jako co dělat, co nedělat, nebo je to jedno, každý dělá, co umí? Co umí, no. Jako prestižní. Že si člověk řekne, ne, já jsem na ulici, ale já zloděj nebudu. Jestli se toto vůbec řeší třeba. No. Já jsem taky občas něco ukradl, že jo, paštíků a tak. Jednou mě chytli. A okamžitě vyjde všechno z kapes. No, tak jsem tady dal makrelu, tady jitrnici. No a pak paní manažerka řekla, že můžu, že mám vypadnout, ale... Ty s makrelou jsi tady? Ne, to si nechali zase. Ale čekali flašky nebo co, nevím. No a pak jsou takový, co bernou čokoládu a tak. To je rozdíl. Funguje nějak, že se něco ukradne a pak se to prodá někde? Jo, to jsou oni, ty to dělají na kšeft. No. A kde to prodávají? V hospodě? No pak se nechají oni okrázat se třeba od Vietnamce, který mu to prodají za desetinu a... A Vietnamec to vezme, protože se mu to hodí, dá to do obchodu? No, taky ne každej a oni musíte vědět, ke kterým, že jo, to jsou už informace docela mezi sebou si... No a pak si on něco ukradne, okrade ho Vietnamec a za ty prachy si jde koupit, já nevím, perník a ještě ho můžou okrát, že mu dají sodu. Takže celý den běhal a dělal blbosti kvůli sodě. Jsou teda obchody Vietnamců, kam člověk ví, že přijde a dá krabici čokolád a oni řeknou, OK, dám vám 20, 100, no, když jich je tam 20 třeba těch čokolád. No, tak 20 za jednu třeba, se domlouvají už. No, pak to dá do regálu, normálně prodá třeba. Ale taky nejsem, každý to není, že jo. Musíte vědět, kam chodit a kdy chodit krás, to oni vědí. Jak fungují drogy a drogová scéna? To je samozřejmě jako hustý téma na hodiny povídání, ale je to rozšířený a kdekoliv dostupný v Praze? Jo, tak kdekoliv ne, se to přesouvá spíš do privátů. Už to není tak. Já jsem byl na Václaváku, jsem procházel a jsem tam neviděl žádného dílera, tak nevím, kde jsou. Že věřím, že je znáte spoustu těch kluků. Já si kamaráde o tobě vím, že to máte. To jo, to známe se, ale nějak jsem mimo tuhle scénu. Hromada lidí říká, že Václavák je strašně nebezpečný v noci. Souhlasíte s tím? Ne, to je pro koho, no? Ne, není, neřekl bych teda. Kde jsou nebezpečné místa? Jsou tam nějaký, jestli člověk řekne, já nevím, nechodil bych do bývalých fabrik, nebo nechodil bych, já nevím, kam. Jsou místa, kam se prostě jako nechodí, kde to je průšvih? No, chodím všude, to je těžké. Bojíte se někde? Ne, já jsem ten, který se bojí spíš To strašidlo, co jsem na ulici potkal, ze večer ráno, to jsem já. A jste zlej? Mlátíte lidi? Ne, nemám čas na takové věci. To není o času, to je o nátuře, si myslím. Ne, prostě to už je, to je selhání člověka, když musí použít fyzický násilí. Mm-hmm. Jak to funguje? Vy jste byli po světě, ne? Že jste jako nebyl v Čechách. No, kde jste byl? Na Sicílii, ve Francii, tak jsem cestoval nahoru. A všude tam jste byl jako na ulici? Jo, ne, jako jste byl prostě na ulici všude? A bez dokladů. Jak se tam dá dostat? Přijedete tam. No jak tam přijedete? Tam jsem přijel s dokladama. Mm-hmm. Opět te ztratíte a jste tam. A byl jste tam, že jste měl peníze na cestu, nebo jste stopoval? Jak jste se tam dostal? Ne, jsem tam původně, že tam jedem na jablka s partou. Pak si to tam nějak... To bylo, že jsme ještě nebyli v Unii, takže jsme... Tam policajti hlídali ty sady, lítali vrtulníkama nad tím a kontrolovali, dělali zátahy. No, potkal jsem tam ty všivoně z toho... z Nápole, to byly většinou Přerov, Orlová, tak. Všivoně? No, špidíry, pantáči a tak. Aha. No a to jsme hráli na ulici, nebo spíš dělali brajgl. A odjel jsem s nima do Nápole a pak jsem se potloukal po skvotech. Jezdil na černo vlakama a tak. Mm-hmm. Je to jiný než u nás? Trochu jo, no. V čem? Tak ty lidi jsou křesťani, oni prostě na to dají, no. Že já když jsem byl na cestách, tak jsem seděl před kostelem a věděl jsem jako tulák, na to mám nárok, nebo jo. A ty lidi to taky vědí, prostě, když tam, těžko říct, no. Mm-hmm. Berou to hodně křesťansky. Je tam hodně lidí, kteří takhle žijí na ulici? No, víc než tady třeba? Jo, to jo. Tak je to různý, no. To jsou i rodiny v kartonových krabicích, co bydlejí kolem nádraží a cikánský osady. Jsou ty baráky různě iglů, takový z igelitu montovaný. Pak přijde budozer, shrne to, cikáně odjedou a zbydou tam po nich třeba psy. Mm-hmm. Pak pohledíte jednoho, máte jich 10 najednou. Mm-hmm. Mm-hmm. Jsou u nás rodiny na ulici, jako celý rodiny, nebo ve skvotu někde, nebo prostě no, bez domova? To asi ne, i když jeden extrém jsem viděl. A to byli, ty chodili do non-stopu, vždycky celá rodina noc, tam chrápali. S dětma malejma? Ne, to už byly větší. A taky narkomani asi, protože jsem si šel ze záchodu. Mami, nehejbej se, já se nemůžu trefit. Mm-hmm. Jako stříkačku? No. To je strašný. To je hrozný pervers. To je hrozný. Přibylo třeba s příchodem Ukrajinců něco? Změnilo se něco? To u nás ne. Hmm. Ne, ne. Jsou nešťastní lidi na ulici, že jako nechtěli být na ulici, svět se jim zbořil? No některý jo, některý to těžce nesou, spadli z vejšky, že jo. Tak ty se moc nesvěřujou. Ale takový ty zlatý koně, teda bílý koně, co to byli většinou Slováci, že si brali hodně, mají několik milionů dluhů, tak pak utekli do Itálie a tam se potloukají na ulici. A to pro ně to musí být změna velká teda, když měl několik aut a bydlel si ve vile a najednou bumbáci na ulici za psem. No. To je ráno. Jo. Jak začít na ulici? První dny, první týdny? Co má člověk dělat? Jako, tak musí řešit někde spát, něco jíst, něco pít. Takže dobře, už vím, šel bych na benzinku nebo do hospody zeptat se, jestli si můžu nabrat volu, jestli můžu jít na záchod. Bude mě zima, tak si říkám, fajn, budu zjistit nějakou charitu, jestli mě dají nějakou deku nebo něco. A teď spát, kam jít spát? Budu do nějaké té charity. No, tam většinou už se potkáte s nějakýma lidma, že jo? A zeptat se, aby měla informace. No, pozvolna sondovat možnosti. To je jiný takový nejlepší. Nebo jako většina, co je to takhle potká nečekaně, tak spí v tramvaji a jezdí s 22 sem dám, nebo tak, jo. Jak vypadá povedený den? Že slyšel říkat, tyjo, dneska to bylo dobrý. Jo, to už se zbudíte, už to víte, že to bude ten den. Jo, fakt, no, že zbudí, jak si, jo, dneska to půjde. Jo, vyjdete ven, hned potkáte to, co jste potřebovali. a jde to všechno samo, to tak navazuje a to je paráda. Takových moc není, no, člověk 3 do roka, pak to málo jich je. No. Dobrý 2-3 dny do roka. Paráda, kvůli kterým svít víc. Zbylí jsou blbí. Blbý, neutrální, to... Nic moc, no, ale nadávat. Může to být vždycky horší. Že? Já jsem jednou se takhle dal do řeči s chlapíkem, kterému jsem právě šel koupit nějaké jídlo a pak jsme si spolu sedli, oba jsme to jedli a povídali jsme si. A on mi říkal, že vlastně jako být na ulici je drahý, že to jako není vůbec málo peněz. Říkal, tamhle, aby mě nechali v hospodě, taky musím nechat, já nevím, 300. Tamhle, abych něco měl, tak dám 5 kilo. A nevím, třeba ten člověk, já nevím, za ten měsíc utratil 10-15 000 korun. No. Fakt je to takhle drahý? Drahý. Já, když jsem si potřeboval nabít telefon, tak jsem si šel se mnou taky na pivo, že jo. Přijdete, dáte si pivo, zapnete si nabíječku, kouknete na fotbal, dáte 3 piva, no. Asi taková cena, ale... Takhle dát si 3 piva je OK. To zaplatil jsem za pivo, mám pivo, to mě přijde jako, že... A ještě jako jsem si nabil telefon a viděl fotbal. Jo, takový. Jo. To jsou takový... Takhle to spojit, no. A když jde někdo po ulici, či bych se jako rozloučil, když jde člověk po ulici a vidí nějaký bezdomovce, tak co dát jim 5 kačku, 50 korun, nebo říct, hele, nechte mě, to byste si to vybrali sami, já to nechci řešit. Jak, jestli je nějaký kolegiální způsob, jak vedle sebe existovat. Jako. Ale aby zase člověk pak si neříkal, no já jim dám a oni pak už budou všichni furt chodit za mnou a to já nechci. Oni se naučejí, že já tady bydlím a že jim budu dávat. Ne. Já nevím, no, já to mám o tom osobním přístupu, že jo, když si o to umí ten člověk říct. Já taky bezdomovec a dám mu, jo, rozdělím se s ním odrobně. Rozdělíš se? Jo, když si o to uměl říct, tak mu dám. No, jako mi nejsem, servíc taky nechám líško, i když jsou to moje poslední prachy, jo. Co s 5 korunou? Prostě přeji a bude ti přáno, no, tohle funguje. A dobrý skutky se vracejí, i když ne od těch, co jste jim poskytli, ale prostě máte nabito. Je Bůh? Je. Já jsem jeho oblíbený komik. Děkuju. Není zač. Děkuju. No, já se zeptám, jestli máte někdo nějaké otázky, nebo jestli můžu ještě, že by se někdo chtěl zeptat? Díky, že jste poslouchali, ještě dodám, že na rozhovoru jsem spolupracoval s organizací Pragulic. Vybrali jsme dobrovolné vstupné a část šla pro našeho hosta Míru a část jako příspěvek této neziskovce, kde budou moc dobře vědět, jak s penězi nejlépe naložit. Mějte se krásně, ahoj, váš Petr Horký. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman.